Tak, jedeme dále. Tady je nabíječka pro auta nově, tedy se nabíjejí auta. Musí se to zaplatit, když někdo odejde bez placení, tak ho zavřou policajti. Jedou auta před náma. Dané krásně to zpíval, na nebi svítí hvězda, užijte si krásně všichni Vánoce. Dorazila do studia i Katka, Lucie, já jsem už blblej už. To jsme střízliví ještě cesta si, že jsme byli vaječi. Ráda. Dámy a pánové, 2 hodiny do konce hraního speciálu. Poslední vstup s Lucí Šelhánovou. Benzínka. Budu nahrávat potom do toho se i sem nové písničky, víš? Potom, víš? Před námi je auto. Tady je nově udělán zvoneček na lampě. Tady je svíčka nově udělaná. Nově udělaná je. Udělaná kometa, vánoční na lampě, most krásnej. To je nekonečný, ten most jako příběh. Děkuji, naslyšenou.